Byt 2+1. Vstupní dveře bez známek násilí. Na chodbě za dveřmi patrné stopy tlakové níže. Podlaha doutná. Krvavé maso se pohybuje v nádražní hale a bezcílně prochází mezi nástupišti a tabulí s příjezdy a odjezdy vlaků. Krvavé maso o velikosti asi 175 až 180 cm za sebou zanechávalo krvavé stopy, Je mrtvý. Leží na mých zádech. Nevím ani, jak vypadá. Už nemlčí. Už nemůže mlčet, protože nemluví. Je mrtvý, ale ještě roste. Roste z mých slov a je čím dál těžší. Leží na mých zádech. Visí na mě jako velké prádlo. Ale jednou určitě usnu a on se probudí. Pak si mě asi přehodí přes rameno a půjde dál jako živý. Zdejší člověk je krásný. Do chvíle, než promluví. Dokud se podobá keři, rostoucímu podél trati. Dokud se podobá stromu nebo zahozenému klacku. Dokud ještě nebo už není tak docela člověkem.